Mexico City ve dnech 22. až 25. března odstartoval další ročník prestižního parkourového seriálu Global Champions. Stejně jako v loňském roce, ani tentokrát v něm nechybí čeští reprezentanti Anna Kellnerová a Aleš Opatrný, kteří jsou členy týmu Prague Lions. Na zahajovací meeting do Mexika vyrazila Anna Kellnerová, kterou doplnili další dva zahraniční členové celku pražských lvů, Nizozemec Gerko Schröder a Němec Holger Wulschner. Ti také jako první vstoupili v pátek 23. března do boju o body v soutěži Global Champions League, určené právě pro týmy. Nezačali úplně podle svých představ, jelikož po prvním kole drželi pražští lvy se 17 trestnými body 16. místo. O den později přišlo druhé kolo a v něm vystřídala Holgera Wulschnera Anna Kellnerová se svou stájovou jedničkou Klasikem. V letošní premiéře na kolbištích série Global Champions zajela výbornou bezchybnou jízdu. Druhým jezdcem byl Gerko Schröder, který v sedle Glaxlandna rovněž nechyboval a tým se díky těmto skvělým výkonům posunul na konečné 9. místo. Bylo to úžasný, protože samozřejmě je to začátek sezóny a sezona bude dlouhá a dlouho jsem neskákala na takovýhle úrovni, takže to, že se nám tady to hned podařilo, bylo si myslím úplně super a jsem strašně ráda, že Klasik skákal tak neuvěřitelně.